Tak jak to používám? Já to používám, já se to držím každý večer, jo, před den předem, protože se držím základní věty nebo sloganu. Dejte mi chvilku, já si to rozmyslím. A takže večer, když je prostě už ticho, klid, tak si lehnu to a do postele a teď mám čas, že v klidu přemýšlet, nikdo mě neruší, nikdo to. Takže já si plánuju už ten den předem strategii na druhý den. Tím si vlastně usnadňuju takové ty dlouhé chvíle, které tady někdy nastávají, že nemáte co dělat, nudíte se, jo, jste zaskočení, že čas vám neutíká. Já mám teďka dokonce 45 dní a skončil jsem v léčbě. A když jste v léčbě, tak vám to utíká úplně jinak, než když jste na tom baráku sedíte jenom a nic neděláte. Já si dám vždycky chvilku, rozmyslím si, co budu dělat druhý den, naplánuji si, nevím, malování, cvičení, zahraní pingpongu, napsání dopisu, nakreslení obalky, aby mi ten den nějak utekl. Jo, takže takhle pracuju vlastně každý den, ale co mi FIE hodně dala, co mi hodně změnila, tak jsou ty emoční výlevy. Byl jsem člověk, který prostě k násilí neměl daleko. Byl jsem člověk, který se nebál se s někým pohádat, podvádat nebo něco. Byl jsem nervózní, furt napjatý. A FIE prostě začala se mnou dělat takové divy, že řeším situace, kterých je x na těch, nevím konkrétně, třeba momentálně nechci říkat konkrétní věci nějaké, ale jsou prostě někde, tam se pohádáte, jste na pokoji prostě 24 hodin s nějakýma klukama, ponorková nemoc nebo něco, může vzniknout hádka, stává se to, jo, ale... Prostě kolik vlastně na pokoji? Či jsme na pokoji, ale to stačí k tomu, aby člověk... Jeden je takový, druhý je onaký a prostě to vám vadí. Jo, když jsem nastoupil třeba do Valdic, kde to je šílený, to je prostě peklo, které já s mým trestem teda jsem tam neměl co dělat ani, jako jo, podle mě, ale jo, tam prostě rvačky na denní pořádku a to a podobně a emočně vypjaté a to, a tady prostě ta FIE mě změnila. Ty emoční, jsem klidnější, dokážu řešit situace klidněji, jo, dokážu uznat chybu a když udělám chybu, tak ji přiznat a nám změnit to, nebo jo, nebo hodně, co se tady používám v té věznici, tak je asertivní chování. Jo, když jsem vůbec vlastně ani do té doby jsem nevěděl, co to je asertivní chování, že? Tak prostě asertivní chování prostě mi dalo to strašně hodně, jo. Když to prostě nejde tak to v klidu zkusím jinak, jo, ale stejně dojdu k jednomu cíli, jo. Takže to hodně, denně se to používá, že prostě, jo. Denně to používám. Kdy jste prosím vás pocítil, že se něco začalo dít? Tak to vám přesně řeknu. V listopadu jsme začali v listopadu, že? Začali jsme první lekci, jsme měli v listopadu. První lekci jsme začali v listopadu loňského roku a první změny jsem poznal po 2 měsících. Mám venku družku, 3,5letou dceru a s družkou je to, prostě měli jsme italský vztah, nebyla tam žádná rovnováha, nebyly tam žádné hranice, neplatili žádné dohody, prostě taková anarchie. Hodně za to můžu sám, protože jsem závislý na alkoholu a na hraní, což jsem si nahradil, vlastně alkohol jsem nahradil drogama, když jsem před několika lety bral ještě, což ten se tak hodně ničilo, takže to... Takže žena vlastně mě už doma nechtěla, už prostě řekla ne, dost a... No tak jsme to probírali. No a chvíli jsem pocítil, když jsem začal řešit bydlení. Já jsem v lednu
přišel na to, že musíme, že jestli má ten vztah ještě nějaký smysl, nebo tak si musím udělat nějaký odstup od ženy. Samozřejmě chci být se ženou, chci vychovat malou, ale prostě v našem vztahu, přijít do našeho vztahu, tak je furt ta nerovnováha, tam furt nějaké podezřívání, přestírání, protože ona nevěří mě, já nevěřím jí, jo, takže nějaký odstup. Vždy jsem musel řešit vlastně bydlení, otázku bydlení, jelikož jsem v léčbě, tenkrát byl ještě v léčbě, a s léčbou to myslím vážně, že nechci pít a nebudu pít, protože vím, jak mi to zničilo život, jak jsem zničil já lidem životy. Tak jsem si musel vybrat nějakou ubytovnu, nebo nějakou azylový dům, nebo... tam jsem vlastně vytvořil si strategii vylučovacího systému. Když jsem si napsal na papír azylový dům, ubytovna, 10 let jsem jezdil venku s kolotočema, kde furt samozřejmě alkohol teče proudem, jak mezi lidma, tak jako mezi tí, co to staví a bourají. Pak tady byl šance Renarkon a prostě asi 5 šancí jsem měl. A teď jsem nad tím seděl a v hlavě jsem měl prostě tu strategii, jo? Tak vytvořit nějakou strategii. No tak jsem, strategie byla vylučovací metoda. Takže azylový dům, špatné. Tam jsou lidi, co pijou, ale a to já nemůžu, já jsem chtěl minimalizovat rizika. Takže azylový dům ne, nová šance taky ne, jsou to lidi, kteří se vrátili z výkonu trestu, což by zase mě mohlo svádět zaprvé k páchání nějaké trestné činnosti, nebo zase k drogám, k alkoholu. A tak jsem vlastně došel až na bod, já nevím, 4, kde byl Renarkon s ubytováním dolečovací centrum. Kde bych byl pod dohledem terapeutů, pod dohledem alkoholových testů. Tak, a tam jsem si uvědomil vlastně, aha, teď ta FIA, jo, mi dala něco. Venku bych to neřešil, bych ukázal, najdu věc a šel bych. Neuvažoval bych nad tím, jestli jaké to mohly rizika mít, jaké to budou být pro budoucnost, pro... Jo, takže tam se pocítil poprvé. Tu FIA, což jsem měl takovou radost, ale opravdu radost jsem měl potom asi o měsíc později, kdy už jsem věděl, že ta FIA funguje, jo, ta FIA. Protože mám sestru, která je závislá na alkoholu a přišla mi na návštěvu poprvé v tomto trestu. A moje sestra se mi vysvětlovala, že má epilepsii a vysvětlovala se mi, že ten alkohol způsobuje tu epilepsii, že mám o ní strach, protože v tomto trestu jsem zbytek rodiny mi umřel. A prostě mám jenom tu sestru venku a tak u té návštěvy jsem začal používat to asertivní chování a to bylo hned poté, asi měsíc, co jsme to asertivní probírali, nebo došli jsme k asertivnímu chování na skupině. A pak tak nějak automaticky jsme seděli na té návštěvě a bavili jsme se se sestrou a já říkám sestře, můžeme se vydat, ale podívej se, ještě mám dost času, než vylezu, měla by si přestat pít. Sestra, no, ale já už piju jenom 12 pivo. Já říkám, ale ty nemůžeš vůbec pít. Pak jsem se zasekl a říkám, takhle to nepůjde. Takhle to nepůjde, musím to zkusit úplně jinak. Tak jsem to zkusil. Druhým způsobem zase to nešlo. Zase jsem musel vrátit na začátek. A tam jsem to pochopil, že ta FIA na mě funguje, že jsem klidnější, že nejsem vybušný, že prostě, jo, že se dá dojít. A došlo, nakonec došlo ke stejnému cíli, kterou jsem chtěl jít. Sestra pochopila, že ten alkohol nemůže a dneska je na Modrém kříži, chodí na protialkoholní léčení, na Modrý kříž. Jo, protože v dopise, které jsem jí psal, tak jsem to taky projevoval, tu fi. Jo, to znamená, že jsem řekl o fi, že jsem se změnil, že prostě život je úplně o něčím jiném, než protože ona si mě svým způsobem asi brala jako příklad. Kdy já jsem vlastně venku jsem s ní pil a bral jsem ji na koncerty a na takové věci. No a teď prostě situace je taková, že na protialkoholním léčení na Modrém kříži a jsem za to rád. Jo. Ta bomba. To, no, tak bomba to byla, pro mě to byla bomba, protože každá ta skupina mi něco dává. Každá skupina mi něco dává a
to, co mi dává, to prostě nejde ani popsat. Nejde to popsat, protože já jsem vlastně člověk, který celý život byl závislý na drogách, na alkoholu, na hraní. 17 let jsem žil na ulici a žil jsem prostě v anarchii. Žádné plánování, žádné strategie, žádné dohody, a když dohody, tak stejně padly, protože jsem je nesplnil. Žádné hranice jsem si nedával, nic, prostě žil jsem, prošel jsem tím, tou ulici a podobně. Samozřejmě teď už díky FI vím, že to nebyl život, ale přežívání. No a teď vlastně ta FI začala fungovat i v mé rodině. Jo, kdy žena přišla s tím, že teda se mnou skončí, tak asi mi řekl, tak jo. Žena seděla a nevěděla, co má dělat. Byla zvyklá na to, že vybuchnu a proč teď a nač teď a proč a já tě musím mít a to najednou ne. Protože ta FIE mi dala takovou sílu do života, takovou energii, že tak to nevyšlo, tak můžu si za to sám. A teď vím, že prostě stanovuju si hranice, řekl jsem mi ty svoje hranice, které říkám, podívej se, já tě nebudu přemlouvat, když nechceš, nechceš. Chci být jen součástí od Elizabeth, mojí dcery, součástí jejího života a mám prostě svoje hranice, které ani já nechci posouvat nijak. Jaké hranice? Říkám, podívej se, já chci, nabízím ti, prostě já půjdu na Renokon, půjdu na Dolečováku, budu si plnit tam program, budu chodit do práce, budu součástí od Eli života, ale nic víc teďka ani nechci. Prostě to je půl roka života, který prostě povedu, nebo chci vést. A ty máš šanci, buď to se mnou skončit, anebo máš šanci říct mi, ano, já tě chci zpátky, protože jsi se změnil. A předtím to nebylo. Předtím ty dopisy, které než přišla FIE, tak to bylo, ne, já tě musím mít, víš, já tě nikoho jiného nechci, a když si, ne. Já mám sílu žít teďka. Dalo by se to rozdíl vyjádřit, že jste změnil anarchii, že jste použil slovo anarchie, že jste změnil anarchii, která byla vlastně vzorcem vašeho života, na model vím jak a kudy. Nebo vím jak a vždycky najdu kudy. No, spíš tak. Jo. Vím jak a vždycky najdu kudy. To je asi to správné, no, protože člověk musí mít cílu na to hledat. A když ví, jak to hledat, tak to vždycky najde. Mm-hmm. Tak zní hlavní cíl FIE. Pan profesor Forstein sformuloval cíl FIE vědět si rady ve všech situacích, se kterými se setkáváme v životě. On vlastně neříká, to udělejte takhle, ale dává nám vlastně schopnost reagovat na všechny situace, které potkáváme. A právě tím způsobem, jak to popisujete. Jo, já si v té situaci najdu, jak to udělám. Jak se sestrou, jak s manželkou, jak po propuštění. No, jako to je přesně ono. Já to nechci nějak urážit, ale já vám to musím říct osobně. Víte co, když teď hodnotím a ten začátek, to je prostě neuvěřitelná věc. A říkám to upřímně, když byla první lekce, druhá lekce, a pan Podešva, tady máte tělesa a tady je spojíte těma tečkama, no tak jsem si říkal, Ježišmarja, tak to mi má pomoct? Jak to vyřeší můj problém s družkou, jak to vyřeší venku moje budoucnost a podobně. No a najednou jsem to a prostě spojoval, pak jsme to řešili, pak jsem si říkal a pak už jsem, teď jsme řešili asertivní chování. Aha, ale v mém životě žádné asertivní chování nebylo. Pak jsme probírali flexibilitu. Kdy jsem teda přesně věděl, co je to slovo flexibilita, ale že když to začnu používat, že si usnadním život. Do té doby, když jsem šel
takový třeba malý příklad, ale máme tady ešus, jdeme na oběd, a když přijdu s jídlem, a tak vezmu ten ešus na pokoji a jdu si ho umýt přes celou chodbu do koupelny a teď se vrátím. A teď přijdu a na stole je hrnek od kávy. Tak zase musím jít ten hrnek umýt. A než jsme probrali tu flexibilitu, tak jsem to tak dělal. A milionkrát jsem si nadával, proč jsem to nevzal, proč teď zase musím mít takovou štreku, teď prostě, jo. Najednou jsme přišli na to flexibilitu, probrali jsme flexibilitu a dneska mám, prostě všechno vezmu najednou, všechno vezmu zpátky. Mám čas, už se nemusím rozčilovat, že jsem blbej, že jsem to tam nechal, že stejně tam musím jít, jo, a prostě to strašně mi to pomáhá, usnadňuje mi to ten život, ve všem. Dneska, když si píšu, jsem si psal žádost k Rubikonu, který pomáhá lidem při hledání zaměstnání, tak mi řekla paní sociální, pane Šmačara, vy tady budete mít tehdy a tehdy tu pohovor. Já už jsem automaticky šel se životopisem, automaticky jsem věděl, co chci dělat, protože jsem si vytvořil strategii, věděl jsem, připravil jsem se na to, jo. A ty lidi, ty dvě dámy, co tam seděli, tak byli překvapené. Vy už tu máte životopis a vy už chcete, víte, a víte, kolik chcete vydělat. Ano, a já chci aj vyřešit dluhy, prosím. Teď oni to nečekali. Jenom protože jsem pochopil, co je slovo flexibilita. Pavle, tebe se musím zeptat, chápu to dobře a vnímám to velmi intenzivně, že vlastně prvky, které se týkají psychoterapie, se spojili s instrumentálním obohacováním a že vlastně asi, nebo nevím, to nechávám na tobě. Tak určitě tyto prvky se nějakým způsobem propojily, protože vlastně pracuju tady ve věznici jako terapeut a pracuji na oddělení s terapeutickým programem, které je zaměřeno na poruchy chování způsobené užíváním alkoholu a patologickým hráčstvím. Takže určité prvky z tohoto programu, který vlastně uplatňujeme za tímto účelem, se v něj propojily do těchto instrumentů. A viděl jsem, že ve spojení to funguje. A začal jsem to tak nějak chápat, jak říkal tady odsouzený hostia, že ze začátku, když jsem mu tuto možnost nabídl, tak i když jsem předtím vnímal, že chce na sobě pracovat, bude na sobě pracovat, chce svůj život nějakým způsobem změnit, že tam je taková, bych řekl, obava, jak mu může tahle metoda pomoci. Protože jsem nastínil, že budeme pracovat na instrumentu uspořádání bodů. Teď jsem vysvětlil princip, s kterým se setká v tomto instrumentu. Byly tam ty tečky, propojování teček, různé obrazce, tak vnímal jsem, že je trochu na pochybách, jestli mu tato metoda může pomoci. No a já už bych tak tady zmínil, tak po několika lekcích bylo vidět, že přichází na ten princip, jak může ze svým životem něco udělat i pomocí propojování, bych řekl, jenom teček. A že začíná si zpracovávat ty strategie, začíná tím přemýšlet. Bylo vidět, že i při zpracování těchto instrumentů jeho impulzivita jde výrazně dolů, že dovede, když se mu něco nedaří na tom instrumentu, se nějakým způsobem vrátit, začít pracovat jinak, měnit strategii a postupně se dostane k tomu svému cíli, který tam je nějakým způsobem. To, co oba dva popisujete, že vlastně to, co se děje nad stránkami instrumentu, konkrétně teda uspořádání bodů, a my si to vlastně převádíme do života, tak tomu se odborně říká přemosťování, anglicky bridging. A to je to gro, to je to nejdůležitější vlastně v instrumentálním obohacování. A jinak, Rosťo, malé tajemství, ale to myslím ironicky,
Kdybyste viděl tady všechny ty pány, jak se tvářili, když jsem vytahla poprvé uspořádání bodů. A někteří se tvářili ještě hůř než ti to pánové, kteří tak jako by mě nejradši vynesli v zubech. No. Takže ta reakce bývá velmi častá a my to, když někam přijdu a snažím se to vysvětlovat, tak mi tak jako dávají najevo, co tu tady s těma tečkama. Takže to je jako obvykle, je to vlastně nečekané. Proč by spojování teček mi mělo pomoci v tom, co potřebuji vyřešit v životě? No, ono to je tak, a já jsem tak reagoval na pana Prodošvu, protože si ho vážím. Už jenom za tu dobu, co jsme byli spolu v léčbě, tak mi pomáhá. A prostě píšeme si tam deníky, kdy prostě vznikl nějaký vztah přes ten deník, kdy jsem byl upřímný v tom deníku, otevřený. A ty otázky, které mi pokládal v té léčbě, tak mě vedly k zamýšlení a podobně, takže jsem si ho vážil. A ono, když potom přišla první lekce FIE, no tak jako první otázka, první bylo, že to vzniklo tam a tam, a je to pro ty a ty lidi, říkám, tak to by mi mohlo pomoct, a z ničeho nic vytáhne papír a pak mi tam dát tečky, jo, tak víte co, to jste zmatený, jo, protože to jste zmatený a teď, když to tak řeknu, tak jsem se díval na pana Podošvu, no, jsem si říkal, tak teď nevím, no, tak co si mám myslet, no, tak zbláznil se on nebo já, jo, tak jako tak dlouho nesedím, abych se nezbláznil, jo, a teď, a to bylo i první, jo, reakce prostě, jo, na to fakt jako obyčejné tečky, spojování teček, to by mě v životě nenapadlo a jako, víte co, já co, to se ani nedá popsat, já jsem už píšu, domů jsem to říkal ženě, sestře jsem to psal, řeším, řekl jsem to i třeba mému kaplanovi, co tady je, protože jsem věřící. Jo, tak taky na mě koukal, jako nějaké tečky, jaké tečky, co, o čem to mluví, jo. A teď, když jsem mu popsal, jak to funguje, jak to, jo, tak stejně taky, já jsem mu udělal prostě tři vzorce, tam ty lesa, a teď jsem mu ukázal ty tečky a takhle tohle spoju a tohle mi to dává. Jo, a teď taky na mě koukal asi tak, jak já na pana Prošvu, tak jsem to pochopil, jo. Ale to je prostě úžasná věc a já nevím, já, to je prostě věc, já jsem celý život vlastně žil na ulici od nějakých 14 let. Rodina mi prostě nedala, žádnou výchovu jsem neměl. A tohle mi prostě zachránilo život, tohle prostě. Jo, mi dal, teď vím, jak můžu jednat, teď vím, že si můžu dát nějaké hranice, teď vím, že ty hranice se dají posouvat, teď vím, že dohody musím plnit, protože jinak nemají smysl ty dohody. Jo, teď flexibilita, jo, mi strašně usnadňuje život časově, jo, takže jsem na to jsem prostě šťastný za tu fíj, že to, jo, já nevím, co bych, nedokážu si představit, teď už momentálně si nedokážu představit, kdybych si našel sednout. Kdybych si našel sednout, tak nemám za sebou léčbu, to je první úspěch v mojím životě, když jsem pro sebe něco začal dělat, a teď s tou fíj, to je úplně o ničem jiném. To je prostě, jak kdybych se znovu zrodil, jo? Jak kdybych znovu začínal život a teď ta FIE mi dává, nahrazuje mamu, tatu, protože mi říkají, jak mám žít, jak se dá žít, tak abych prošel tím životem. A to je prostě úžasná věc. To, já to nedokážu. Myslíte si, že byste v budoucnosti třeba mohli pracovat pomocí instrumentálního obotahacování? To znamená, že byste zkusil vést někoho? Jo. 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 Určitě jo, protože To bychom mohli pak spolu probrat. Můžeme, protože tohle musí, kdo chce, teda samozřejmě, když člověk nechce, tak se nenaučí. Nebo ne, když nechce nad tím uvažovat, ale ono stačí chvilku tomu dávat pozor a člověk zjistí, že to opravdu má velký smysl a tohle může zachránit životy. Mě to teda osobně život zachraňuje. Já si to teďka, protože jsem hodně fixovaný na družku a dceru, a teď už spíš na tu dceru, která je prostě mou velkou motivací,
A 3 roky jsou jistě. 3,5 roku, no. 3,5 roku a je pro mě velkou motivací k tomu, abych nepil a k tomu, abych se ještě pokusil ten vztah nějak zachránit. Jo, nebo zkusit to, jo, ale zase z druhé stránky ta motivace kvůli tomu, abych se nenapil. Ale FIE, díky FIE jsem pochopil, co je rovnováha. A ta rovnováha v našem stavu nebyla vůbec. Nebude ani, a když ta rovnováha nebude, nebude to normální vztah, nemůže ta rodina fungovat. Tak proto jsem řekl svoji ženě, že prostě ne, no, tak když se mu nechceš být, tak když mi nechceš dát šanci, nebudeme spolu, jo, prostě, jo. Už jsem se smířil i s tím rozchodem, smířil jsem se s tím, že svoji dceru nebudu osobně vychovávat, nebudu s ní 24 hodin denně a budu ji třeba jenom navštěvovat nebo si ji brát, jo. A to mi všechno dává FIE, to prostě... Já to nedokážu ani popsat, co všechno, ty emoce, ty, které... A já jsem tak hrdý na to, že jsem v té FIE, já jsem šťastný, že sedím, že jsem šel do toho výkonu trestu, že jsem šťastný, že jsem udělal ten krok, který jsem z Valdic napsal žádost o tu léčbu. A teď, když přišla ta FIE, tak to je úplně... To nedá popsat ani. Třeba ty lidi, já jsem třeba člověk, který nad tím přemýšlí, jsem člověk, který ví, že mi to pomáhá, že jsem si to prostě vlil pod kůži, jak se říká. Ale já osobně třeba vidím na dotyčném, co s náma v té skupině FIE, těch tří, že i on mění si tvořit strategii, že i on začal komunikovat jinak, jak s rodinou, tak jo, takže víc třeba to nepřiznají, nebo přiznají, nevím, jak takhle to se nebavíme, nebo osobně, nebo tak, ale na nich to jde taky poznat. Taky to jde poznat. Takže já jsem to, kolikrát už na to upozornil je třeba a říkám, podívej se, ale ty taky takhle jednáš. Aha, vlastně jo, jo. Oni ani neví třeba, jakou sílu to má, nebo jak se to jim dostane, ale prostě tvoří si. Jo. A nejkrásnější zažitek teďka poslední, co jsem měl, tak byla 10. lekce. Že? Minule jsme měli 10. lekci. Desátá strana. A vlastně máme 12 dětel v lecí. Jsme před koncem. A já už jsem tak plný té FIE, prostě to, těch emocí a těch toho, já nevím, jak to popsat, to fakt. Že jsem si říkal, teď už mi to víc dát nemůže. Teď už co, už vím všechno, už mám sílu, už mám energii, už mám nastartovaný nový život. Co mi to ještě může dát, ty 2 lekce poslední, jo? Nebo... Přijdete na FIE a dostanete instrument a teď se podíváte a zděšeně kouká na ten papír, že najednou je tam věc, které se obávám. Aha, tak a teď to nepůjde. Tak, aha, teď to nepůjde a co s tím? No, začal jsem pracovat. Já vám skočím do řeči. Naprosto zásadní přemostění, jak jsem nazvala přemostění, na závěrečných stránkách v uspořádání bodů je co s těžkou situací. No, a vidíte to. A když jsem teda začal, tak jsem se toho obával. A když jsme skončili tu skupinu, tak jsem si vzal slogan z toho, nebo odnášel jsem si, nic není tak těžké, jak to vypadá. A tak mi to pozbudilo, tak mi to zase dalo novou energii, že zase vím, že nemusím mít z ničeho strach. Že to ti zvolit správnou strategii, když to nejde, no, tak to zkusíme z druhé strany, z třetí, ale vím, že ten daný úkol třeba splnit. Jo, takže už se dneska těším zas na skupinu. Takže jsem úplně nadšený z toho všeho a všem, jako bych to určitě doporučoval všem. Jo, a hlavně do těch věznic. Protože ty lidi by třeba chtěli změnit něco. Chtěli by něco změnit, ale neví jak. To je to samé jako já. A teď, když třeba by chytli tu šanci, tak jak já, ale teď oni, nikdo jim to nenabídne, nikdo jim to, jo.
Takže tápou v tom životě dál a dál se vracejí do výkonu trestu a jo. Takže v těch věznicích si myslím, že to má strašně velký význam. Proto jsou stejně lidi, co přijdou z ulice, jsou to lidi, co mají za sebou těžké životy nebo tak. Přišli o rodiny a žili v domovech a podobně a teď najednou, kdyby dostali tuhle šanci, tak třeba všechno, třeba se změní. Já v tom vidím strašně velký potenciál, že ty lidi venku tu šanci nedostanou. Od těch lidí okolo tu šanci taky nedostanou, protože ty lidi jsou ta sama sorta, co oni, že? Vejce k vejce sedá. A tady jako třeba já, prostě, mě by v životě nenapadlo, že budu tak psychický a hrdý sám na sebe, jako jsem teď. A jsem nikdy na sobě hrdý nemohl být. Za co? Za to, že jsem bral drogy, nebo že jsem byl závislý na alkoholu, na drogách, na hraní. Dneska jsem úplně nový člověk. Za 45 dní jdu ven a ničeho se nebojím. Nemám strach z toho, že přijdou nějaké problémy, které přijdou. Nějaká minulost mě může dohnat. Ale vím jak to řešit. Vím, že jsem si dal nějaké hranice, z kterých neustoupím. A když neustoupím, tak jenom dobře pro mě, protože ten život povedu normálně už. Jo? Nikdy jsem tuhle šanci nedostal. A teď jsem mu dostal a jsem za ní vděčný a každý den se za to modlím. Aby lidi dostávali takové šance, protože to je fakt strašně úžasná věc. Já vůbec nerozumím tomu, jak to, že až ve 40 letech jsem se dozvěděl o něčem takovém. Ve výkonu trestu jsem po 6. Ten v každém výkonu trestu jsem to prostě procházel. Já jsem to odležel jsem to prostě na posteli a nikdy jsem šanci žádnou takovou nedostal. A já už jsem říkal tady panu Pošvalu, že mu strašně, že ho vážím za to, že mě do té skupiny vzal. A spíš vám bych chtěl poděkovat. Od srdce a upřímně poděkovat za to, že aspoň mě jste ten život změnili. A já věřím, že když v tomhle budete pokračovat, tak ten život změníte více lidem. A proto jsem šel i do téhle nahrávky, abych i já přispěl k tomu, že někdo, ať je to tam nebo tam, bude tak šťastný, jako jsem teďka já. Protože to je neuvěřitelná věc. Já jsem kolikrát uvažoval nad tím vším a to prostě to se nedá popsat ani co člověk cítí, když z takového člověka, jako jsem byl já, se stalo tohle, co jsem teďka. Jo, to je jenom díky FIE, že? Protože samozřejmě díky léčbě, to ano. Léčba mi dala základ, nemám pít, vím, že jak řešit různé bažení a jak se asi dívali ty druzy na mě, když jsem závislý na alkoholu. A to jsem byl přesvědčen, že pít nebudu. Ale až když jsem začal studovat FI, tak jsem zjistil, že k tomu bych se pití třeba se vrátil, protože bych nevěděl, jak má řešit situace. Jo, že to má spojitost i s tou léčbou, i s ta FI, to je dohromady, to prostě vytvoří ten nového člověka. Jo. To je prostě úžasná věc. A to, že jsem to řekl jenom tady ve věznicích, ano, řekl jsem to tady ve věznicích, protože to přemýšlím nad těma lidma, co jsou kolem mě a jaké mají osudy a jaké mají vztahy v rodinách a proč páchají a proč neřeší tu situaci tak, nebo proč, jo. Protože ty lidi ani neví, co jsou dohody, neví, co jsou hranice, neví, co jsou asertivní chování, co je to. Jo, a jak s tím pracovat, neví. To je právě to, že oni neví, jak s tím pracovat. Jo? A třeba kdyby to věděli, tak to změní. Venku se připraví na nějakou situaci. Jo? A prostě začnou fungovat. A určitě to je nejen pro věznici, je to pro domovy. Dětské domovy, kde rodiče odloží a nemají tu výchovu, nemají tu přípravu do takového života, jak by měli mít, aby normálně žili. Že? Tak jo, do diagnostických ústavů. To má strašně hodně velký význam, jako protože dneska je strašně chaotický svět. Dneska je strašně chaotický svět a ten svět je strašně rychle utíká a utíká rychle čas a utíká. A doma v tom domově, tam je jeden vychovatel a nemá čas připravovat toho člověka na ten život individuálně.
Ale díky FIE se ty lidi můžou sami připravit na ten život. Protože zjistili různé věci o sobě, zjistili, že můžou řešit situace, jak je řešit, jak postupovat v životě. Jo? Takže to má velký význam. Jo? Kolikrát jsem se divil, že jsme třeba jenom tři. Že? Proč to není více? Nevím, proč. Jste říkal vlastně, že tu jsme sami, poprvé teda se to rozjelo. Jste první skupina, tak jsem vás nechtěl brát hodně, aby se měli na sebe více času. Takže jo, že možná i v té skupince více lidí, jo, čím více lidí se o tom dozví, tak si myslím tím líp. Jo? Pokud ovšem budou chtít, že, samozřejmě, něco dělat s tím životem. Jo? A v těch domovech ty lidi, když už to začnou v ranem, no, tak dospívání začnou chápat, co je asertivní chování, co je dohody, co jsou hranice, co jsou cíle a všechno tyhle věci, tak si myslím, že už si budu plánovat, ano, chci pracovat, ano, budu pracovat, jo, budu si plánovat svůj život nějak začít, jo, začít tu strategii toho života. Moc vám děkujeme. Já děkuju vám, protože mě jste zachránili život, mě jste dali nový život, nastartovali. Tu nahrávku, ty lidi asi by měli vědět, že jsem člověk, který celý život bral drogy, celý život byl závislý na alkoholu, na hraní a skoro 20 let na ulici jsem žil. A že ta FIE má takový účinek, že i takový člověk, jako jsem já, který celý život prostě tápal ve tmě, se dokáže změnit a nastartovat si ten život tím správným směrem. Děkuji. Já děkuji.